Kolanovou. Jejich choreografie byl jednou jeden život od Veroni Novákové. Je, a to se měla taky ráda. A jste přijeli kamionem, ne? Kde parkujete? To mě zajímalo. Jo, pozor na ty kabely vzadu. No to jsem zvědala, to jsem zvědala. Taneční soubor Naděje Kralupy nad Vltavou. Placej, placej, placej. Hezky, tak, moc hezky. Děkuju. Byli to jeden život.